Zdravím všechny. Dnešní video je o tom, jelikož jste se mě někteří ptali, co používám za modpack, protože mám uvnitř hry změněné zvuky, ať už odražení, když se něco spotne, či posádka mi mluví rusky, tak chci ukázat, že používám tento modpack. Na stránce, kterou pošlu, hodím link do dolů pod video, portoftanksblitz.org, tak používám rusko-ukrajinský modpack CrazyCraft, kdy zde si můžete přečíst, pokud mi to rusky, o co jde a td, plus si pustit video. Používám tedy verzi 7.5, i když vlastně zítra, dnes 23. zítra 24. bude verze 7.7, pravděpodobně tady potom bude na té stránce k sehnání. Ve verzi 7.5 ještě není upraven radar, ve verzi 7.6 a pravděpodobně v 7.7 už vlastně můžete vidět vzdálenost proxy spotu, což je 50 metrů, no 25, teď nevím. Je tam prostě vzdálenost proxy spotu, je tam ukázán dohled vašeho vozidla, dohled odkud jste, můžete být spotnutí, plus je tam čárkovanou čárou ukázáno vlastně kam po té mapě míříte. Funguje to jak na Android, na iOS, tak samozřejmě na Steamovou verzi hry. Netuším, jestli se dá dostat do Windowsu, pokud používáte Windows Store od Blitz, ale na Steam PC to funguje úplně normálně. To je vše. Mějte se hezky.